Dneska se zareagujeme na video, který se jmenuje Godzilla vs. Destroyer. Jdeme na to, usaďte se, like, odběr a jdeme na to. To je žralok. Godzilla, už je tady Godzilla. Že vidíme konečně Godzilla. Já říkám, že je to jako třeba hodina nebo více, ale jako mohlo by to dát dřív tu Godzilla, jako mohlo by to uvádět jinak. Ok, máme tady tanky, máme tady vojáky, ty kráso, ale Godzilla oproti nám hodně velký. Tady máme. Godzilla prostě je největší. Tady je Destroyer. What? Jak takovýhle rozdíl může být mezi Destroyerem a Godzilla? Ta Godzilla je něco jako dítě oproti 18-letému člověku. Co to je? Nemůže tak být. Jo, tak tohle si myslím, že nebude dobré. Tohle si myslím, že dneska ukončí Godzilla 1-2. OK. Musíme prostě si najít. Hele, Godzilla, ty bys to mohl točit a za to. Tohle nevyhráš ani za cenu. OK. To bylo hodně jednoduché teda. Hej, tady není Mortal Kombat 11. OK. Atomický dech, pojď, atomický dech. Jo. Aha. Jo, super. Úplně to fungovalo. I tohle je velký tadyko. Bra, docela Sigma. Jau. On mu stoupil na žaludek. On mu dopil na žaludek, jau. King Kong, ten by mohl docela dát. Nevím, co na to říct, je prostě ten Destroyer. Já jsem čekal, že to bude něco jako docela muto proti Godzilla v tom prvním díle. Ale tohle je jak 1000 Mechagodzilla. Co se stalo? To nemůže už přežít. Jestli tohle přežije, tak Godzilla nesmrtelná. To nemůže přežít. To nepřežije. Jestli tohle přežije, tak fakt Godzilla nesmrtelná. Kong? Vrátil se! Jeho dobrý kámoš se vrátil King Kong, yes. OK. King Kong je docela naštvaný, co dělá Godzilla. Wow. Co? Nejde velký Destroyer oproti King Kongovi. Tohle je absolutně reálně něco takového mít. Počkej, tohle umí? Jestli tohle umí, tak jsem fakt neznalý od všech. O Godzilla jsem asi fakt neznal. Nebo já ne. No, když byl Godzilla najavo Destroyerovi. Tak Godzilla jde. Cože? Ona to dá? Počkej, to může být tak rychle. To dala tak rychle? Wow. Okay. Atraktivní Godzilla je trošku atraktivní. King Kong style. Ale nemá ten King Kong se pědu vlastně. Co to je? Co tam vyrábí? Mechagodzilla. Ta by měla docela dost pomoct. To říkám, že tam byl mohla klidně ukončit. Když se neumí regenerovat, tak Mechagodzilla ho ukončí raz, dva. Jo. Kong je tak malý? To jsem nečekal, že Kong bude tak malinký. Jo, ale to jí musí dolet hlavu. To je chudák King Kong. Ten to hodně schopný. Chudák Godzilla, chudák. Tohle muselo bolet, to je vlastně atomický dech.
Oj! Wow. Okay. Tohle je už na mě moc. Co to je? Tohle jsem viděl. Ale fialový jsem to neviděl. Jam. Wow. Zabola taky. Ej, yo! Okay. Godzilla. Mechagodzilla se vrátila. Jestli je to Mechagodzilla, držíte mi like a odběr. Yes! Slyšeli jste? Držíte like a odběr. Okay. Nemusíte, jestli nechcete, ale mě. Okay. Mě na ně zazvali, ale ona Godzilla prostě chilluje. Okay. Nebo ne, že chilluje, ale nevím. Wow! Počkat. To mi chcete říct, že Mechagodzilla že? Dobře, viděl jsi všechno, ale takovouhle napínovou Mechagodzilla jsem ještě neviděl ani nikdy. Prosím, počkej. Cože? Mechagodzilla je tak OP? To ne. Když to si jo, je potřeba, aby ten display zkouřil, to potřeba. To musí být. Píčně, ty vole, ještě ten mašin. Je. Okay. Mechagodzilla jsem to skončila pro mě. Mechagodzilla pro mě jsem, to ji nemám. Wow. Prejde čili. To rozčil. To dám čil, ale... Kongu, pojď. Jako vážně? Okay, Mechagodzilla změnil dobrý tým. Bum! To je dobrá strana. Tohle je dobrý. To je dobrá. Tohle je moc dobrý. Okay. Chill. Hey, yo! Už červená, to nevím. Kong je extra malý oproti němu. Ježišbože. Nechci už Kongovou, chci Godzilla Mechagodzilla. To už bude Thermogodzilla. Jestli to bude Thermogodzilla, tak aspoň konec. Aspoň ten kamen lidi. Ok. Čekal bych všechno, ale takhle to je moc brutální, ale tak to už nepřijde. Hele, napište do komentářů ryb Mechagodzilla, abyste podpořili. Každý koment ryb Mechagodzilla je podpořený pro Mechagodzilla. Yes, ale tohle jsme tady chtěli. Celou dobu. To jsem doufal. Co?
Teď tohle je dobrý. Ten King Kong je naelektrizovaný, má další jakoby formu vlastně. A tam Godzilla je Hermogodzilla, to znamená, že má taky další formu. Takže to jsou vlastně dvě formy na jednu, klasickou formu. Takže tohle by mohlo dopadnout dobře. OK. Tohle je konec videa. Lidi. Like, odběr, komentář, klidně to sdílejte svým nejlepším kámošům. Já se s vámi uvidím u dalšího videa a čau.